Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A dneska začneme na světě 21, kde teda mám rozdělaný quest, bohužel tady ještě ze včerejška, protože jsem samozřejmě zase nestihl dodělat tohu. A mě tady tak trošičku dopadl do... No prostě mi končí drak, takže bychom, no drak ani ne, že jo, cash by drak. Bohužel je to jenom raptor a já si tadyhle něco hodím do vecka, aby jsme samozřejmě zase trošku přiblížili další splachovací díl a rovnou si teda prodloužím toho raptora. A jak koukám, tak už se mi na světě 22 dokončila hlídka. Můžete se, já vám ukážu, tak mám dneska zatím vypito 7 piv, takže mám ještě před sebou 160 touhy a jsem level 70 a půl vlastně. Mám hotových 43 podzemek a můžeme si zkusit klidně asi. 7 čtu. Já si tady hledám, nakliknu dva staty ještě, takhle pár. A můžeme zkusit klidně podzemku, akorát že já jsem včera tady stíhou doklikal loupežnického nějakého chuligána. Už si opravdu nepamatuju, koho jsem tam vlastně ani měl. 102 a 100, akorát že jsou to oba dva průzkumníci, takže já na ně dneska kašlu. Já si je sundám asi až zítra, protože nechci se plejtovat zbytečně houbama. Včera jsem totiž utratil 280 hub a bylo to opravdu hodně, fakt se mi to nevyplatilo, byl jsem docela i naštvaný. 70 Soul Freezy, máš 39 podzemek, ou, dobře on. Ale toho bychom mohli dát. Já, můžete mi vysvětlit, jak s ním sakra můžu prohrát. Tak jo, zkusíme si nějak dostat ty vole. Tohle nechápu, protože mám lepší staty než oni, ale stejně mě porazí. Tupix a konečně nějaký takový. Boj na utěšení nebo něco takového. Taschenlampe, nechci útočit na můj vlastní cech. Soul Freezy je down, paráda. 16. pozice, chtěl bych se dostat aspoň do top 10. Já samozřejmě ještě nemám hotovej ani ten dnešní touhu, ale vlastně nebudu ani dneska nic moc. Double, to je další Čech, který zradil českou vlajku. Protože v Peter z Vega tu už jsou dva Češi, nebo možná i víc, já nevím. Protože nevím, jak jsou tady na tom tyhle ty. Jestli to jsou Češi nebo Němci nebo něco takového. Můžeme se podívat vlastně klidně. To bude Němec, dobře, tak to budou především Němci, ale mají tam Louis. Hráč Louis, myslím. Jo, Louis a teda Double. To jsou dva Češi, který prostě hrajou v německém cechu a nepřijde mi to úplně nejlepší. Když to je server Češi proti Němcům a prostě oni se k ním přidají. OK, beru to, oni stejně časem přejdou k nám, protože se stěží, že jsme lepší. Teda pokud pro ně budeme mít místo zase. Jinak, jak můžete vidět, tak v cechu máme už kompletní bonusy na 100% a vlastně to už máme od soboty, nějak od soboty odpoledne. A v cechu máme ještě dalších 5320 houbiček. Opravdu to není žádný cheat, jako jsem zkoušel posledně na světě 18. Ale je to tak trošku... No, jakoby... Bylo to... Ty houby se tam dostaly tak trošku neprávem, nebo prostě... Dostaly se tam tak, že jednomu, tady našemu spoluhráčovi Robocopovi, vlezl někdo na účet, chudákovi Reaper. A někdo mu prostě hodil všechny houby do cechu. A potom dneska ještě, tady vám to píše, Pox, Xerouš, tady 3010 hodil, napsal lumeno houby 500 místo lumeno zlato 500. To je zbytečný nabíjet katpot. A... Páják vlastně, ne, Páják to už měl od začátku ty hobby, Páják.cz, takže to jsou vlastně naši dárci hub, Páják.cz 500,
Pak máme tady drti kola, drti kol, někde tady, úplně ve spodní. Někde tady byl, ale já jsem si jistý, že tady někde byl. Dobře, jak ho najdeme takhle. Drti kol, on se smazal. No, nicméně drti kol nám dal do cechu 1300 hub. A byl to vlastně bezejmený ze světa 14, takže opravdu SF legenda, jak bych to řekl. Protože tady má zdolaných 129 podzim na levelu 305, což je opravdu neuvěřitelné. Muselo ho to stát strašně moc zub, ale já jsem se s ním nakonec bavil a on mi říkal, že mohu to všechno padlo úplnou náhodou vlastně. Takže kež by jsem já měl taky takovouhle nějaký štěstí, hele. Očaruj a najdeš při svých dobrodružstvích více zlaťáků. Takže už máme 4 věci očarované. Nevím ani z kolika, ale asi ze všech, ne? Tuším. Síla obratnost, nechce něco zajímavého naše čarodějka, pokrývky hlavy nechce, nemáme teda. Takže já hodím ještě do vecka. Tak, paráda. Pochopitelně, samozřejmě pokaždý, když natáčím, tak mi sem někdo vleze. Ale na to už jsem vlastně zvyklý, protože to se mi stává úplně pořád a pořád a pořád a pořád. Já si tyhle zadám na světě 22 ještě další questík. Výdrž síla, tak. Žádný hezký věci, tady asi nebudeme, když 136 bodky nejsou úplně k zahození, ty si potom koupím ještě výdrž, obratnost výdrž 120. To je zbytečný, úplně zbytečný. 34 000, 28, 13 000, krásný quest. A já jsem vám chtěl dneska ukázat takovou jednu menší hru. Taková klikačka to je, jmenuje se to Dogminer. V podstatě je to. A je to taková hra prostě, kde vy klikáte a těžíte takový mince a za ty mince si potom kupujete tady v obchodě různý rakety a to vám potom pomáhá vydělávat zase další ty mince. Je to taková hra prostě na to, že vás to zabaví chvilku, no. Ale opravdu jenom chvilku, ne úplně, že by se to dalo hrát pořád, ale na chvilku to je, teda najdete to na serveru na adrese dogeminer.se, takže určitě si to můžete zkusit zahrát, protože je to docela sranda a schválně, jaký skóre dokážete uhrát. A když už tohle to ukazuju, tak bych se vás chtěl rovnou zeptat, pokud byste chtěli takovou nějakou menší sérii videí, kde by jsem jednou za týden vydal video, kde budu hledat a prozkoumávat weby, jako je webgames a superhry.cz, a budu prohledávat tady ty stránky a budu tam, nebo vlastně budu chtít tam najít nějaký dobrý webový hry, onlineovky v podstatě, jako je třeba Sportheads Football a takhle. A vždycky bych vám tu hru třeba natočil, představil a tak. Takže pokud byste měli zájem, tak určitě mi to napište do komentáře. Jinak tady na světě 18 jsme teďkon na výpomoci v Gigabibentibus. Něco takového. Nedokážu si to zapamatovat. A hlejme se, hnedka jsem v podzemí a dáme ho. Dáme aspoň to jedno podzemko nebo ne? Mně se zdá, že ho asi nedáme. Zikuda? Bohužel. takže asi se tady končí. Jak to tak vidím asi, že jo? No, mně se zdá, že jo, protože já jsem přišel samozřejmě s dummy, ale ona tam ještě zůstane, takže já tam taky zůstanu pochopitelně. To logický, dummy je tady a já jsem kde? Tady. Ho, já jsem nějaký velký level. No samozřejmě, tady na tom světě už nehoubuju a houbovat tady už asi nebudu. 253 mi stačí, je to krásný level. Samozřejmě jsem chtěl to s barem dotáhnout co nejdál a mohl bych ještě trošičku zabojovat, ale už se mi tak opravdu moc nechce. Tak tadyhle ještě roz 89, s tím jsem si nedávno dával závody, kdo to dotáhne dál. Bohužel roz vyhrál, protože samozřejmě on má full epic a začal houbovat podzemko trošku hodně.
Má o 7 podzemek víc, takže vlastně já bych se mohl ještě teoreticky dohnat o trošičku, ale nechce se mi do toho, protože já teď mám na světě 22 a vlastně za ten, ono to vyšlo někdy minulý týden a já už vlastně tady mám kolik? Lze darovat 5130 hub. Což je opravdu hodně, plus ještě 100 jsem daroval do cechu, kterou už tady sice nemám, ale protože já jsem opustil cech a pak jsem zase přišel. Takže už mě tady ten server stál hodně hub. A jinak by mě zajímalo, jaký vy máte názor třeba na ty privátové servery, protože teď já si čtu na Facebooku v těch skupinách, občas někdo něco přidá a pořád je to, dejte mi odkaz na private server a pořád, pořád to tam čtu vlastně dokola a nevím no. Jaký na to vy máte názor? Podle mě se to nikdy úplně až tak moc neuchytí. Nebo jakoby uchytí, ale až to bude mít třeba úroveň, jako je vlastně to oficiální SFK. Protože tam máte, samozřejmě tam máte víc hub a zkusíme Královsauruse. Nedáme ho, dobře, nevadí. A vlastně vy tam jenom, co že jo, nic. Protože každý 2 dny tam probíhá restart serveru, takže musíte zase dělat znova postavu. A je to takový složitý, se mi zdá, no. Já si tady kouknu na Dogminer a dám si zase tadyhle ještě něco si postavím. A jak vidíte, tak má, ono se to těží potom už na vyšším levelu docela hodně rychle automaticky. A já toto vlastně teď už můžu, nemůžu to vypnout, protože ono se mi to pořád tam načítá. Na takovou soutěž s jednou osobou, s jednou kamarádkou, s kterou soutěžíme, kdo dá víc. Samozřejmě dá se je na to čít ze začátku, protože všichni znáte autoklikače, nebo jak se tomu říká, prostě autokliker. Paint Gain, můj cech, na světě 21, daroval jsem do něj 937 houbiček, což je už asi druhý v pořadí cech, do kterého jsem nehodil zas tak malou částku, protože vlastně svět 15 a můj cech exkluziv, ten jsem tam vyhoboval vlastně s jedním klukem já. Měli jsme zhruba půl na půl, já jsem dal 2000, on dal taky kolem 2000, 2500 hub do cechu a S20, to jsme měli všichni 100 na pohodu, takže pořád tady máme samozřejmě boj s bohama SF a zatím teda prohráváme docela hodně, bohužel. Oni mají kolik podzemek? Máme 28 a oni mají 30, no, dobře. Taky by se, jo, dobrý, útočíme, už jsem si myslel, že neútočíme. A můžeme se kouknout do čarou obchodu, jak můžete vidět, tak tady samozřejmě nic nemám, pochopitelně, jako vždycky. Očaruj svou obuv a zkrátíš tak dobu, dobře, tak si aktivujeme prsteny, tak ty máš prstýnek. Jo, aha, Jo, to mi někdo radil vlastně, že to mám nejdřív házet do vecka až potom k čarodějce, ale dobře, nevadí. Tak jsem se trošku hold ukliknul, tady to můžu prodat, tady to taky. Vyzvednu si quest na světě 22. A už se blížíme ke konci, protože už mám nahráno 14 minut, takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus.